Odstředivé čerpadlo bylo vynalezeno v roce 1689 fyzikem Denisem Papénem. Nejen díky své jednoduché konstrukci patří k nejrozšířenějším druhům čerpadel. Tato čerpadla se používají pro rozvody vody, vodovodní systémy, cirkulaci v klimatizačních a topných systémech, pro dopravu skapalněných plynů, hasící systémy, potravinářství, v zemědělství pro zavlažování. Hydrodynamická čerpadla podle směru proudění kapaliny v kanálech oběžného kola dělíme na čerpadla radiální, axiální a diagonální. Tyto stroje využívají přeměny mechanické energie na tlakovou energii zprostředkovaně přes změnu kinetické. Hnacím motorem je dodávána mechanická energie oběžnému kolu, kde se mění na energii kinetickou, která se pak ve spirále nebo rozváděcím kole dále přemění na energii tlakovou. Ze spirály či rozváděcího kola odchází kapalina s nedbytnou rychlostí a s převažující energií tlakovou do potrubního systému. Tyto dvě přeměny mají za následek snížení celkové účinnosti hydrodynamických čerpadel. Čerpadla pracují s větším počtem otáček, mají proto menší rozměry, hmotnost a jsou cenově výhodnější. Běžná hydrodynamická čerpadla se skládají ze tří částí. Hydraulická část obsahuje vstupní a výstupní hrdlo, oběžné kolo a spirální skříň. Oběžné kolo může být buďto uzavřené, má nosný i krycí disk, nebo otevřené, pouze nosný disk. Tvar lopatek je buď dozadu zahnutý, nebo radiální. U hydrodynamických čerpadel vstupuje kapalina do oběžného kola, zvětšuje se rychlost absolutní, relativní i unášivá, dále se zvyšuje tlak kapaliny vlivem tvaru lopatek oběžného kola. Kapalina na výstupu má poměrně vysokou tlakovou i kinetickou energii. Další částí čerpadla je spirála, která slouží k rovnoměrnému převádění kapaliny z radiálního do axiálního směru. Dále vlivem zvětšování průtočného průřezu klesá rychlost kapaliny a kinetická energie se mění na energii tlakovou, jednotlivé průřezy spirály se rovnoměrně zvětšují. Část, která tvoří spojení mezi hydraulickou a mechanickou částí a současně těsní hřídel čerpadla, je ucpávka. Může být buďto měkká, tvořená kroužky z provazců čtvercového průřezu, které jsou napuštěny mazivem, nebo mechanická, kterou tvoří dva kroužky z tvrdého kovu nebo keramiky. Jeden stojí a druhý se otáčí a jsou k sobě přitlačovány pružinou. Mechanická část slouží k uchycení ložisek hřídele. Obvykle ji tvoří skříň, umožňující mazání ložisek. Hřídel je většinou uložený ve valivých ložiskách. Z konstrukčního pohledu se odstředivá čerpadla navrhují pro malé výstupní tlaky jako jednostupňová, pro větší výstupní tlaky jako vícestupňová s několika oběžnými koly umístěnými za sebou na společné hřídeli. V difuzoru neboli převáděcím kole se zvětšuje průtočný průřez směrem k obvodu kola, sníží se rychlost proudění kapaliny mezilopatkovým kanálem převáděcího kola, zvýší se tlak proudící kapaliny. U některých čerpadel slouží spirála současně jako difuzor. Rychlostní a energetické poměry radiálního čerpadla jsou znázorněny na obrázku za předpokladu čistě radiálního vstupu kapaliny do oběžného kola. Aby při průtoku nenastaly rázy a víření, musí být relativní rychlost kapaliny v oběžném kole, tak v difuzoru, tečná k lopatkám. V oběžném kole se kapalině předává energie jednak změnou tlaku, jednak vlivem odstředivé síly a tvaru lopatek, jak je vidět na rychlostním trojúhelníku na výstupu z oběžného kola. V difuzoru dochází vlivem rozšiřování kanálu k poklesu absolutní rychlosti a tím ke zvýšení tlaku podle Bernoulliho rovnice. Kinetická energie na výstupu je tak pouze o něco vyšší než na vstupu, zatímco tlaková je podstatně vyšší.